vám s mikrofonem zůstáváme o hřiště A. Budeme souboj řetězárny a výboru. A přímo se na začátku utkání má vedení 1-0. Výbor se prosazuje po druhé a vede 2-0. Kávec snížil na 1-2. Já!
Panáčku, máme srovnanou. Česká Ves jako obhájce loňského vítězství srovnává na 2-2. Thank you.
na hřišti Alma a už o 4 góly. Česká Ves naprosto otočila vývoj prvního svého utkání a vede 6-2. Na příští vám sledujeme ještě dolů trošku pustější zápas. Tady Vetura vede Havířov nad Bocicemi 1-0. Nastoupí na jednotlivých hřištích dalších zápasů. Na hřišti A bude hrát Stará Lubovňa s Vrachmovem, na hřišti B bude hrát Lesko Meziříčí s Brutálem Modrým, na hřišti C bude hrát Polanka s Brutálem Červeným a na hřišti D Vadim Bílý s Krnovem. Háčku zletěli devátou branku. Spor ještě se koncem ještě redukuje stav utkání na 3-6. Takže na hřišti já máme dohráno. Zvítězila ta Česká Ves nad Příborem v poměru 6-3.